Byl to zpívák. On to bude jeho první koncert. Já jsem si říkal, že by měl zahájit kariéru O2. Kde jde? Jo. Tak ještě jednou, ne? Tak pojďte se mnou. A. Navíc já jsem teďka, jak jsem běžel dopředu, tak mi vypadly baterky z odposlechu. Ano. Vy jste je našli. Vy jste je neukradli. No jo, že oni byly ty baterky dvě. Už můžeme ostatovat tvůj výkon, já jsem ho teďka převýchnul. Dámy a pánové, Laci, jenom pro vás. Jeho první koncert v životě. Thank you.
No. Ja nie wiem, co na to wydać. Nie mnie to się dziękuję. No, co się stało, Jacy? No to dwoje. Masz 100 tysięcy złotych do mnie. To już masz od dnia. Dziękuję. Ciao, ciao. Proszę, bo przecież to zajmowało. Samo zrobię, co powiedziałem. Dziękuję.